Dobrý den, milí přátelé. Ahoj, zdravím vás z Karlových Varů. Chtěla bych vás pozvat na Křesťanský mezinárodní filmový festival, který se uskuteční od 4. do 6. srpna 2016. Cílem festivalu je podpořit kvalitu natáčení křesťanských filmů. Čeká vás doprovodný program, kde si budete moci poslechnout kázání, hudební skupiny, chválicí skupiny a máte možnost vidět spoustu dalších vystoupení. Máte hudební skupinu? Nebo chválíte Boha se svýma kamarádama? Přijďte sem do Karlových Varů, stačí se zaregistrovat a rádi vás přivítáme a můžete si tady zahrát. Jste fandové do filmu? Rádi natáčíte nějaké filmy nebo dokumenty? Pošlete nám je do Karlových Varů a možná se váš film ukáže tady na plátně. Pro návštěvníky máme dobrou zprávu, protože všechny filmy a koncerty jsou zdarma. Naším jediným přáním je, abyste pozvali své přátele a naplnili jsme všechny sály a aby jsme si užili skvělou atmosféru společně. Doufáme, že přivedete co nejvíc kamarádů, věřících i nevěřících. A také děti.